Takže čau, tady Freddy Kriegel a Kuba Sitař. Čau. A my vás vítáme u videa. Tohle video bude velice speciální. Psali jste si o něj velice často, teďka je to aktuální. A jsou to sacharidové vlny, jo? Takže dneska vám o tom něco řekneme. Zrovna jdeme z tréninku, máme po tréninku nohou. Potom nějaké to kardio, máme dneska nulku, takže ta nálada není zase tak jako skvělá, jak by mohla být. A cítím se strašně vysílen. Co, jak se cítíš ty, Kubo? Řekni své pocity tady na kameru. Tak jo, totálně. Co ty to má, jak jsi? No, hladem, hladný. Jako jinak, jako Kuba se včera zprasil, takže tomu tak nevadí, ten ještě dojíždí ze včerejška na to. Tak jako těch pár dortů. A teď ne, pojďme už k věci. Jdeme k věci. K čemu jsou ty vlny? Je to vlastně taková určitá jakoby redukční dieta. Já ho používám většinou v období, kdy snížím jakoby příjem kalorií a už to dál nejde, nastane jakoby takový bod stagnace. A tohle je taková poslední zbraň, ty sacharidové vlny, kterým dostanu ten zbytek tuku a vody z těla, a abych se prostě připravil na skvělé, třeba skvělou formu, třeba na nějaký focení, nebo prostě takhle v dietě, no. Je to krátkodobější řešení diety, ta dieta může být i dlouhodobější, pokud ty vlny nemáte třeba jako tak moc krutě nasazená. My to jedeme teďka třeba od 0 do 500, minulý rok jsem to jel 100, 200, 300, to má třídenní vlnu. Jde to držet, ta třídenní vlna, jel jsem ji 2 až 3 měsíce, držel jsem formu, všechno v pohodě, ty bílkoviny jsou dost vysoko, takže to chrání svalovou hmotu. Ty bílkoviny tam mám aktuálně 2 až 22 gramů na kilo vaší váhy. Někdo říká i 3 gramy na kilo vaší váhy, já si myslím, že to je zbytečně moc a pak se to projevuje různě negativními vlivy, protože to tělo dokáže strávit třeba plynatostí, může to vést až k rakovině střev a podobně, což je velice jakoby rozšířené zvlášť u českého národa. Takže jak to probíhá? Začínáte jakoby na nule nebo relativně na nule, ono i když konzumujete to pondělí jakoby potraviny, jako jsou třeba kuřecí prsa, krutí prsa, tuňák, bílky a podobně, tak přece jenom něco těch sacharidů tam je, takže to není úplně jakože přesně nula. Dostanu se, já nevím, osobně na nějakých třeba 25 sacharidů na den, prostě se to tam někde naskládá, není to prostě úplně čistá nula, v pohodě, natáčí mě, dobré. A postupně se to množství jakoby zvyšuje, to tělo jede na vyšší obrátky, je nakopnutý ten metabolismus, pěkně to frčí, spaluje to ten tuk. Musíte tomu i přizpůsobit jakoby tréninky. Jo, ještě se teda zviním, jak mám tu vlnu. Jedu to asi teda pondělí 0, relativně 25, úterý 100, vlastně navyšuju po 50 až do té 500, 500 sacharidů mám v neděli. Ten den většinou necvičím vůbec, jinak cvičím každý den a po každém jakoby tréninku ve fitku si dávám tak 20 až 30 minut kardio podle toho, jako jdu party. A jednou týdně zařazuji místo mého klasického tréninku ve fitku a zařazuji HIIT a interval training, což půjdeme vlastně ve středu. A vlastně se jedná o to vypálit ty glykogenové zásoby co nejvíc úplně, aby to tělo jakoby přešlo do těch tukových zásob. A to je vlastně celý princip tady té diety. My to pojedeme asi 3 až 4 týdny, se týče pitného režimu. Stačí podle mě držet na těch 5-6 litrech, je to zase individuální. I ta vlna individuální, jakoby ta nejvyšší vlna se odvíjí podle určitých faktorů a není to jenom tak napočítat, takže kilo trvá. Teďka vám jako jenom říkám, jak to mám já, teďka nastavený. Čím radikálněji zmáte ty vlny, tím rychle si dostali výsledky. Mělo by to jít asi tak kilo, kilo a půl za týden. Pokud ty vlny nasadíte hned, bez nějaké jakoby fáze snížení sacharidů a toho příjmu, může docházet k většímu úbytku té hmoty, ale to je způsobeno prostě tím, že máte v sobě vodu a když snížíte sacharidy, tak jakoby se i vlastně odvodňujete, že tam máte víc vody, to tělo tu vodu už prostě nedrží. Těch svalek a tak, takže tím to může být způsobem. Hej, doporučuji hlavně, tady mám třeba, když mám nízkosacharidový den, jako třeba dneska, tak používám Zero Big Man Nutrition, což je vlastně protein, který neobsahuje cukry, což je ideální. Tam je světlo, takže to vezmeme na druhou stranu, abych tam byl vidět, protože tady svítí slunko do ksichtu. A jinak prostě si tam klidně můžu dovolit dát nějaký, který obsahuje trošku těch cukrů.
lehce, jako není to třeba 70, ale to třeba 82 a podobně. To používám ten profesionál. Důležitý je zase klasika, multiminerál, omega, nějaký ty BCAčka, takové základní vlastně suplementy a to uvidíte v dalších mých videích nebo na fanpage na Facebooku, kde dávám fotky, jakoby, co používám. Tak asi všechno, Kuba, napadáte ještě něco, tě volám. A to jsi to řekl pěkně. Poslukáš to vůbec, už mám ani sílu o tom mluvit, jak jsi zničený dneska. Jo, dobré. Jo, jsme tam vidět. Tak, děkujeme za pozornost, že jste se na tohle podívali. Tak teďka jsme jakoby dneska lečali a za 4 týdny vám ukážeme, jestli to šlo, jestli opravdu jsou ty výsledky, protože teď jsme zalití docela, takže pak se pochopíme, když to bude dobrý. A tak, takže je to hodně i zkoušení ty vlny, jak vám to sedne a ty výsledky se prostě dostaly podle toho. Tak se mějte, dejte like, komentujte to, určitě to sdílejte, dejte odběr. Čau.